Generální ředitel České daňové správy Jan Knížek, další host Otázek. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Předpokládám, pane řediteli, že vám obrazně řečeno spadl kámen ze srdce, když jste se dozvěděl, že vybrané základní potraviny jako chléb, mléko, zelenina či ryby nakonec nezůstanou ve snížené sazbě daně z přidané hodnoty a že koalice ustoupila od původních představ změn DPH. A tak spadl kámen ze srdce do určité míry ano, ale tady je potřeba si uvědomit, že chce-li někdo tyto výjimky, tak musí přesně definovat, co tím míní. Protože obecná definice toho, že chleba bude ve snížené sazbě, znamená, že si musíme položit zcela vážně otázku, co to je vlastně chleba. Já si umím zcela živě představit nějaké malé balení 4 tmavých housek, kde bude napsáno babičin chléb a rázem to bude zařazeno ve snížené sazbě. Takže z tohoto pohledu samozřejmě jedna sazba DPH je výhodná.